začíná pršet. Já nevím, jestli mám vzít pláštěnku nebo zůstat nahej. Ale už někdo jde. Tamhle. Už jdou. Vidíte to? Světla. Mezi hory. Takže jsme ušli 10 metrů a jsme úplně prdeli. Jsem spocený jak prase, ale hodně dá ten výhled. Právě jsem dělal největší hlupost na svém životě. Šel jsem za nějakým vojákem, který měl výdrž teď, nevím, 1000 kW na hodinu. Fuck you, science! Jsme asi půjčili hory a všechny jsme nechali tak, nevím, dejme tomu hodinu za sebou. A teďka budu asi muset hodinu čekat sám, protože jsem neudržel tempo s tím vojákem. Takže jsem v prdeli. Mami? Tati? Někdo? Nevím vůbec, kde jsou moji spolu lezeči. Čekal jsem dole, že do chvíli jsem se rozhodl, že půjdu dál. Já s tím aspoň jde sem, tak zjistil jsem, že jsem v prdeli. Tak, další update snad brzo. No, já už nemůžu, mám svý slícecky. Takže další update z hory. Nevím, jestli je to únavou, nebo jenom nedostatkem síly, ale začínám slyšet kytaru někde v okolí a bojím se, že... ...že to slyším ve skutečnosti, nebo ve své hlavě, nevím, co je horší, jestli ve skutečnosti nebo v mojí hlavě, nevím, jestli mám začít utíkat nebo dál čekat, mami. Cái này cho cái là trà. Cái rộng ha.